Ahoj, zdravím z 8. dne poutí do Santiaga. Dneska jsem ráno vyrazil z městečka Tomar. Jsem na cestě asi hodinu a půl a mám za sebou něco málo přes 7 km. Co se týče toho tempa, tak většinou pokud nedělám nějaké fotky, tak mi to vyjde na 12-13 minut na kilometr, což je lehce pod 5 hodin. Plus samozřejmě pak si dělám přestávky podle potřeby, jak jsem zmínil v předchozím videu, tak většinou těch prvních 10-12 km se snažím mít bez pauzy, protože pak je to těžší. Zdálo se mně, že tam někdo volá. Dneska je to super, jde se tady celou dobu zatím po polní cestě, tady mezi olivovníky ze strany, teď zepředu na chvilku, krásně ozařuje ranní sluníčko, má nádhernou barvu. Je po ránu trošku chladněji, takže člověk musí mít mikču, ale vypadá to, že dnes bude zase pěkný den, jazuro. No a říkal jsem si, že dneska natočím video právě jedno ráno, když je člověk plný energie, úplně napumpovaný po ránu. Potom jedno odpoledne, když už mám noha 25 a 20 km a uvidíte sami ten rozdíl. Těším se na to sám, takže uvidíme, jak to bude. Jinak dneska se šlo zatím lehce do kopečku. Tam jsem potkal 3 poutníky. Tímto do toho kopce moc nešlo, já ty kopce mám docela rád. Takže jsem je nechal daleko za sebou. A už ani na nějaké další rovince jsem je neviděl. Tak to je prozatím všechno. Já se zase přihlásím odpoledne. Čau. Tak říkal jsem si, že natočím video až odpoledne. Ale teď si tady šlapu po ulici. A typci tam tyjo řežou stromy. A najednou slyším, jak strom padá. Omále mi spadl na záda. Tak to jsou dobří, ale borci tady jako normální silnice. A jako nechápu, no. Říkám, tyjo, co to je? A najednou žuch, nějaký eukalyptovník, nebo co to tady je. Tak jako mazec, no. Takže takhle nějak vypadá moje pauzička. Mám za sebou 12 km. Asi za hodinu a půl. Tady základ je sundat si boty, trošku dát ponožky na sluníčko, trošku je prosušit, protože jako spocený nebo mokrý ponožky, to je ideální základ pro puchýře, takže se tomu snažím předcházet. Našel jsem si tady krásně nějaký sedátko, vyhřátej kámen a dám si něco dobrého. Udělal jsem si ráno rohlíky. Mám tam takovou fidorku od Milky, to byla jediná čokoláda, kterou jsem měl. Nějaké oříšky, vodu. No a tady za mnou přišla kočka. Celou tu dobu tady mňouká a pořád něco chce. Tak uvidíme, co chce. Tak to vypadá, že jsem se dneska poprvé docela hodně ztratil. Zabočil jsem do lesa, kam vedla šipka a celou dobu potom už jsem žádnou šipku neviděl. Bylo tam několik křižovatek a vždycky jsem se snažil držet té hlavní cesty, ale pak jsem se podíval do offline mapy a zdá se, že ta hlavní cesta vede někam prostě do pryč, jo, úplně od toho místa, kam bych měl dneska jít. Takže jsem tady zvolil jednu odbočku doleva a pokusím se to nějak podle offline mapy dojít zase zpátky na tu cestu, ale aspoň vám můžu ukázat portugalskou krajinu. Jsem sice ztracený, ale aspoň tady mám dobrý výhledy a doufám, že to zase najdu a dneska si moc navíc nenachodím, protože už tak samo o sobě ta etapa je dost dlouhá. Tak, dobrá zpráva, vyšplhal jsem se na kopec, potom jsem ho zase slezl dolů a objevil jsem se v nějaké vesničce, nejsem si úplně jistý, jak se jmenuje, ale našel jsem tady tuhle věc, takže můžu zase dál pokračovat po šipkách a následovat Camino Portugues. Ahoj, tak zdravím z odpoledne. Mám za sebou něco přes 30 km, aktuálně asi 3/4 na 3. Takže to dneska docela ubíhá. Mám do vesničky Alva Jezere, to mám poslední 3 km. Takže docela pohoda. Bohužel podle průvodce poslední kus měl být po nespevněné cestě, což není. Mám tady vlastně kostky, které jsou ještě horší než asfalt, protože jsou taky tvrdý a navíc ještě nerovný, takže se potom jde fakt blbě a jdu potom už několik kilometrů. Ale jinak se šlo dneska docela pěkně. Ze začátku tam byly polní cesty, potom lesní cesty,
i když začalo trošku víc pražit sluníčko, tak v tom lese se šlo parádně. Byl tam chládeček, krásně ty eukalyptové stromy voní a zatím paráda. Jediný problém dneska bylo to značení, takže jsem se ztratil. Nezašel jsem si tolik, ale přece jenom něco jsem si zašel a dneska to dá dohromady asi 35 km ve finále. Jinak dneska pohoda a zítra další 30 km etapa přede mnou. Tak zatím čau.